Čau. To je taky dost, že se vám ozvu. Dneska tak jedeme do zásilkovny, objednal jsem nový PMTčko na Duotrona, protože už to má za sebou. Teď konci, jak sypali ty kameny na tu silnici kvůli sněhu, že jo, samozřejmě, kvůli čemu jinému. Tak dostala zabrat, mám tam dvě díry. Joj. Ale PMTčko už to má stejně za sebou, protože má na je to 6,5 tisíce kilometrů, tak jo, vyměníme. Rovnou ho vezmeme ke kámošovi, který mi nechal nalakovat rávky, které mi přišly z AliExpressu na Duotrona, takže to rovnou vyměníme. Nechal jsem si je nalakovat na černo a rovnou si tu gumu vezmeme na garáž a nastřelíme ji. Takže vám ukážu, jak nastřeluju pneumatiku. A to bude asi všechno, no? Takže si užijte video a zatím čus. To byl asi nejdivnější úvod, který jsem kdy udělal. To mám vymáznout. A jinak, objednal jsem si zrcátko a přišel mi z AliExpressu držák na telefon. Pecka věc, jinak to je všechno. OK, si tady můžu malovat. Tak jako to zmizí.